Přeji vám hodně štěstí. Doufám, že všichni uděláme velmi chutné dorty. To se nedozvíme. Wow, jahody, páni! Víza teprve začala a už mám takový štěstí. Je čas ozdobit bylý dort červenými bobulemi. To je vůně. Jo, hustý. Tak, jedna jahůdka. Druhá jahůdka. Hej, neházej to na nás. Proč na nás házíš ty zelené lístky? Oj, promiňte, je mi rozpíl ten dort. Nemůžu myslet nic jiného. Jo, to je taková dobrota. Já se taky těším, až ten dort ochutnám. Jsem zvědavá, co dostanu. Cože? Ryba? Ty jsou tak hnusné. To jo. Ten smrad se už roznesl po celé místnosti. Oh my god! Oh, fuj. Ježiši, to mám plnou masku. Jak to mám jíst, když se blízko toho dortu ani nedá vydržet? Koho to zajímá? Prosím si pospěš a sněz ho, to je nemožný. Dělej, Suzy. Nekřičte na mě, i tak se snažím. To je hrůza. Budu se muset sundat tu plnou masku. Ještě jsem to neochutnala, už se mi chce zvracet. Holky, držte mě. Já už to nevydržím. Musíme se té hrůzy okamžitě zbavit. Ne. To je to nejhorší, co jsem v životě jedla, holky. Díky, že jste se ho zbavili. Jo, udělal jsem to proto, abych taky měla zmáčknout tlačítko. Prosím, dej mi něco dobrýho, prosím. Wow, žele červíci, to mám ale štěstí. Musím dát na dort a sníst tuhle mňamku. Je, to je tak hezký. Tak, ještě sem a sem. Vypadá to takhle hodně. To jo, taky bych ho chtěla ochutnat. Nedělejte se ani naděje. Podívejte, kolik je v té misce různých červíků. A to je ten velký, koukejte. Ani se ten dort nevejde. Co mám dělat? Nechci ten dort zničit, bude vypadat ošklivě. Ne, musím toho velkého čera nějak rozpůlit. Ach jo, to je tak tuhý. Nejde to. Suzy, pomůžeš mi? Jasně, že ti pomůžu. Tahej, tahej, silněji. Ne tak silně, a. Ups, vypadá to, že teďka nejsi nepotřebuje dort, ale doktora. Tak doufám, že nebude vadit, když ten dort ochutnám. Yeah. Tentokrát začínám první já. Jo, ok, Daisy. Hurá, Kinder Surprise! Něco mi říká, že ten dort bude vynikající. Musím ho zhodnout co nejrychleji. Abych to mohla udělat, musím ty Kinder vajíčka rychle rozložit. To je nádhera. A tady je to největší. Dám do centra. A rozdělíš se s kamarádkami. To určitě. Ještě se ani nezmačkat tlačítko. Možná taky dosadíš něco dobrýho. Podívejte, v tom vajíčku je ještě něco. Je to barevný posyp. Ten je tak krásný. Sadím se, že je výborný. No jaký to je, chutná ti to? Dobrý dort? Moc dobrý. Teď ho celý tím posypem ozdobím. Bude to tak mnohem hezčí. A pak se na tom hezky pošmáknu. Ty vidíte, toto je nádhera. Já se z toho dortu asi zblázním. A teďka rozpůlím to největší vajíčko. Co pak v něm asi je? Wow, to je spousta posypu. Koukejte. No co, je to dobrý? Moc dobrý, ani nevíte jak moc.
Doufám, že taky budu mít štěstí. Wow, jahodový džem! Já ho prostě miluju! Rozhodně by díky němu měl být ten dort krásně vláčný a lepší. Ale nesmím to s ním přehnat, jinak to bude strašně sladký. Tyjo, to je těžká banka. Tak. Ale ne. Jo, teďka ten dort bude opravdu sladký. Ach jo. No a co, to je v pohodě, ne? Vlastně jo. To je dobrota. Ani nevím, proč jsem se rozčilovala. Já chci taky smažnout to tlačítko. Dělej, Kate, mačkej. Kola? Mentosky? Jak mám zkombinovat kolu a mentosky s dortem? Přece ho nebudu namáčet Coca-Cola, tak se rozmočí. What? Já vůbec nevím, co s tím dělat. Holky, já mám lepší nápad. Proč ho namáčet, když si můžu dělat opravdovou fontánu? Kola, dort a mentosky? Bude to ta nejlepší fontána na světě. Jen buď opatrná, abys se nemočila. Oh no! Nebojte, nejsem hloupá. Wow, koukejte! Suzy, čeho jsme se tak báli? Ta fontánka je nějaká malinká. Jo, myslela jsem, že bude větší. Proč by měl být větší? Hlavně, že je to dobrý. Moc dobrý. Páni, tohle je krásná Barbie. A taky ten dort. Jo, je nádherný. A já mám růžovou panenku, takovou, jako mám ráda. Uvidíme, jaké dobroty dostanu. Páni, dort s mojí oblíbenou zmrzenou Baskin Robbins. To je dokonalá kombinace. Dokonce se k sobě perfektně hodí. Holky, konečně můžu říct, že mám velký štěstí. Mně něco napadlo. To je geniální nápad. Připravte se, teďka bude show. Rozehřeju Baskin Robbins a naliju do tohohle kelímku. Kej, co to děláš? Vůbec to nechápu. Jaký geniální nápad? Hned to uvidíte. Teď tam nasypu posypky. Nasypuje nahoru. To je dobrý nápad. Ten dort bude s posypem chutnat ještě líp. To mi povídej. Šaty mé princezny budou neskutečně krásné. Koukejte, to je nádhera. Je strašně krásný, ale ne na dlouho. Protože já ho teďka sním. Popřejte mi dobrou chuť, holky. Katie s takovou chutí, já chci taky. Co? To snad ne, toxic waste. To jsou velmi kyselý bonbony. I když jsem je ještě nikdy neochutnala. Teď se můžu mýlit. Ne, nemýlila jsem se. Je to opravdu kyselý. Tohle jíst nebudu, fuj. Budeš, taková jsou pravidla. Představ si, jaké bude mít tvoje panenka krásné šaty, až těma bonbonama ozdobíš. Dobrá, máš pravdu. Doufám, že dort dokáže zmírnit tu strašně kyslou chuť. Dělej, Suzy, ochutnej! Ochutnej! Fuj. Ne, to je prostě hrozné. Holky, to je nesnesitelné. Proč se nás vůbec poslouchala? Neměla jsem jíst ten hnus. Podle mě to byla zábava. Podíváme se, co dostanu já. Doufám, že něco dobrýho. Ale ne, hostici ne. Zničíme dort. Haha, přesně tak, bude to ostrý. Zamiluj si to. Vy jste tak zlí. No, možná aspoň nakreslím pěkné vzory. Pak to nebude tak strašný. No ty šaty jsou ale hezký. Jo, musím teďka ochutnat. No co, je to dobrý?
ona, je to nechutný. Už teď cítím, jak mě to pálí. Pomozte mi, nebo tady všechny spálím. Honem! Neboj se, pro případ nouze tu mám ledničku s ledem. Doufám, že ti pomůže. Páni, to opravdu pomáhá. Ale ne na dlouho. Už je mi zase horko. Proč se tak nemáhat? Lepší bude vysypat všechny led. No a je to. Vyhrála jsem. Ale stejně jsem tlačítko zmáčkla první já. A myslím, že jsem měla velký štěstí, protože jednoduše se prostě zbožňuju. A je čas na dortu taky udělat jednorožce. Očička, ušička a rok. To je krása. Ale to ještě není všechno. Nesmíme zapomenout, že dort můžeme vždycky udělat ještě chutnější. Dobrá, je čas zjistit, co mám já. Ojo, to je skvělý. A já se bála, že nebudu mít štěstí. Podívej se na tu hromadu čokoládových sladkostí. Teď udělám ten nejčokoládovější dort ze všech. A čokolády není, jak každý ví, nikdy dost. Už se moc těším, až tento dort ochutnám. To vypadá nádherně. A ještě tam dáme Kinder Joy. Jo, to bude paráda. To je tak dobrý. Vypadá to prostě velkolepě. A ještě Kinder Bueno. Mňam. Já myslím, že je to lepší než nějaký jednorožec. Ještě Kinder Pingví a je to. Mary, líbí se ti to? Podle mě je to velmi originální design dortu. Ale ještě tam něco chybí. Jednorožce by měly mít pusinku. A teď ji udělám. Hej, co to děláš? Co jsi to udělal z mýho dortu? Víš, taky ti něco chybí na hlavě. Tu máš. Co? To je tvoje vděčnost? A já myslím, že by ti sešel hnědý knír a hnědá bratka. A ty potřebuješ žlutý obočí. What? Zdá se, že to je velká zábava. Proč se nenamazat smetanu na obličej? Jo, to je sranda. Teď jsme stejně lahodné jako naše dorty. O, počkej, musíme je ochutnat. Můj je opravdu vynikající. Můj taky. Tolik čokolády. Stůj. Můžu být teďka jako první. Tak, co budu mít teď? Ty jo, miluji M&M's. A na mém dortu budu vypadat obzvlášť skvěle. To je krásná modrá barva. No, jak jsem si myslela, dopadlo to nádherně. Ale něco tomu chybí. Jasně. Proč mi nenabít pistoli a nestřílet na ten dort? Podle mě se to hezky myslela. Hej, jen mě nezabíjej. Ten pohled mi nahání hrůzu. Radši se podívám, co budu mít já. Och ne, je tohle ne. Nesnáším mořské plody. Už ten pohled na ně mi nahání hrůzu. Jsou tak strašidelný a nechutný. Doufám, že se mi alespoň povede s nimi ten dort hezky ozdobit. Paní krevetko, chtěla bys na dort? Jasně, že ano. A ty ryby opravdu nechutně páchnou. Ale budu doufat, že mě ta chuť dortu zachrání. Ty jo, Mary, podívej. To je perla. A opravdu. Dokonalý náboj pro mou pušku.
Co jsi to udělala? Jak ji teďka mám v tom dortu najít? Dobrá, zkusíme to. Našla jsem jí. Jsem tak šikovná. Myslím, že se jíst nedá. Nevím, abych to zkusila. Emo, co je to tam? Jasně, že nic. Jde o to, že to tlačítko bude moje. Jak jsem se na to mohla nachytat? Hurá! Zase jsem měla štěstí. Tentokrát jsem stala majitelkou různých žvíkaček. A samozřejmě je tu moje oblíbená Huba Buba. Já vím, co budu dělat. Myslím, že bude fakt super ten dort těmi žvíkačkami obmotat. Ty barvy spolu parádně ladí. To je nádhera. Pokračujeme. Já chci taky nějakou mňamku. Doufám, že budu mít štěstí. Za co? Chtěla jsem nějakou dobrotu a ne česnek. Nemůžu ho vystát. Je tak nechutný. Souhlasím. A za svůj dort jsem ráda. Už jen z toho smradu se mi dělá špatně. Dobrá, začnu s tím. Co mám dělat? Nejprve se musím zbavit těch šlupek. A já vím, jak na to. Dáme je do sklenice. A hezky s tím zaklepáme. Tyjo, funguje to. Super. A teďka budu muset ty stroužky rozmístit po celém dortu. Ať to aspoň vypadá hezky. Hotovo. Ještě nikdy jsem neviděla tolik žvíkaček. Mám pocit, že mi nikdy nedojdou. A všechny jsou moje. Tak proč se jich pár nedat? Jo, to udělám. Pojďte ke mně, maličké. Wow. No a je čas na velkou bublinu. No teda. Od bubliny ještě nikdo nikdy nepadal. Takže byla opravdu obrovská. A je čas ochutnat i ten dort. Je výborný. A vlastně já i tak umím nafukovat bubliny. Skvělý, co? No to jo. Tak jak se sní svůj dort? Je tak skvělý spolují sladký? Je. To je tak hnusný. Fuj. Zapomněla jsem na ten česnek. Proč jim tenhle humus? Jo, smrad se tebe táhne specifický. Ještě, že sebou vždycky nosím plnou masku. Nás nejodporně jako to smrdí. Stůj, ticho. Protože já teďka mačkám tlačítko. Konečně mám taky štěstí. Čeká na mě celá miska ohodného ovoce. Super. Než mi ale dort ozdobím, měla bych je trochu rozkrájet. Hotovo. A teď tohle jablíčko skončí na dortu. A teď je čas přidat trochu červených tahů. Taková jablka miluji ještě víc. Krása. A co si počít bez bránu? Jeho levou zadní nakrájím na malé kousíčky. Sundáme šlupku a zdobíme jim dort. Tak dlouho ti to trvalo. Jaký dobrotu já se budu mít já? Zajímavý. Doufám, že na tohle hromada bonbonů bude vynikající. Protože se mi chystalo zdobit každičký milimetr svého dortíčku. Myslím, že to mám opravdu hezký.
naše tady jsou kyselý hadi. Perfektní. A polivěš jim to syrupem. A nesmíš se pomenout na boky. Skvělý. Myslím, že to mám opravdu hezký. Teď už jen dokončovací práce a je to. Emo, líbí se ti? Tyjo, to je nádhera. A co si myslíš o mouzném dortu? Je skvělý. Myslím, že je čas na ochutnávku. Ovocný dort bude nejen dobrý, ale i zdravý. Je báječný. Nice. Taky se chci dát dort. To není špatný. Wow, páni, to je taky kyselý. Mary, jsi v pohodě? Jsi živá? Ten dort byl tak dobrý? Mary! Jej, myslím, že mi spadla. Ups. Vítejte ve výzvě z dorty. Tohle bude vynikající. Jo, miluju Skittles. A mám jeden šílený nápad. Teď to uvidíte sami. Budeme potřebovat popit. Do kterého dáme Skittles. A zalijeme čokoládovou polevou. Počkáme, až to vychladne. A máme z toho tuhle krásu. To je paráda. Už vidím, jak to bude dobrý. Můj dort je hotový. Tyjo. Bravo, to je fakt originální. Myslím, že můj dort z Oreo bude taky skvělý. Hlavně jich tam musím dát hodně. To je vůně. A teď je sem hezky rozložím. Tak, podle mě je to super nápad. Koukněte se na tu krásu. Není to horší, než to má Tom. Jo, není to špatný. Ale já mám KitKat, takže to budu mít nejlepší. KitKat jsou moje nejoblíbenější sušenky. Tak už se těším, jak ten dort bude chutnat. On prostě bude nejlepší. Koukněte se na to. To je jako opravdový čokoládový domeček. Chybí už jenom střecha. Ale to rychle napravím. To je pěkný. Oceňte naše dorty a napiš do komentů, jaký se vám líbí nejvíc. Tak, já ho ochutnám jako první. Chci se na to okamžitě vrhnout. Ježiši, to je tak dobrý. A teď ochutnám ten svůj. A musím říct, že ten můj dort je taky moc dobrý. Nevím, odkud začít. No, to je jedno. Prostě budu kousat. Ty jo, mňam. Jo, miluju Milku. Mňam. A já miluju M&M's. Paráda. To se o smradovém síru říct nedá. To je nechutný. Už jen se o smradu se mi dělá špatně. Jo, máš smůlu. Na druhou stranu můj dort bude určitě vynikající. Podívejte se na tu krásu. Teď použiju všechen svůj talent. A ten dort ozdobím jako skutečný profík. To budete koukat. Tak, no co, líbí se vám to? Jo, musím přiznat, že to máš fakt krásný. Ale to není všechno.
Mám ještě jeden geniální nápad, jak ho vylepšit. Na to budu potřebovat obyčejnou žehličku. A jako dekoraci použiju tekutou čokoládu. Hotovo! Kej, teď jde na tebe, aby zase byla svůj dort. Konečně! Jestli správně rozhodnout barvy, tak ten dortík bude krásně jasný a barevný. No, co jsem říkala? Je to nádhera. Ale to ještě není všechno. Zbývá už jenom zdobit boky. Myslím, že jsem rodila cukrářka. Hotovo! Osune, můj dort je zevně hezčí než ten tvůj. Odkud se ten smrad bere? Tady, to je kvůli tobě. Já za to nemůžu, promiňte. Co s tím mám dělat? Taky musím ten dort ozdobit. No, taková jsou přece pravidla. Nemůžu tady jen tak sedět. A teďka s pomocí toho spravedlivého síru udělám z dortu roztomilou kočičku. No co, je to podobný? Je to roztomilý, ale strašně to smrdí. No, naše dorty jsou hotové. Navrhuju, abychom se na každý z nich pozorně podívali. Napiš do komentu, jaký se vám líbí nejvíc. Podívali jsme se na ně a teď je můžeme sníst. Mňam. No konečně. Konečně ochutnám dort s bonbonkami. Mňam. To je prostě parádní. Nebudu jíst velký kusy. Myslím, že bude stačit, když to jenom trochu ochutnám. Jenom kousek. Ježiš, jak se z toho hulí. Fuj. Popřejte mi hodně štěstí. Hnus. Já budu zvracet. Páni, co dokáže obyčejný sýr? No, je nejvyšší čas na třetí dort. Tyjo, meloun. A já mám výbornou zmrzlinu. Pringles mám fakt rád. A dorty taky miluju. Myslím, že jejich kombinace se mi bude líbit. Jo, bellissimo. A teďka ten dortík nádherně ozdobím. Bude to vypadat jako kytka. Podívejte, ty Pringles jsou podobný okvětním lístkům. Hotovo. Je čas ozdobit svůj dort. Meloune, jsi ready? Jasně. Můžu z ní vykrojet různé figurky, které na tom dortu budou vypadat prostě báječně. Podle mě to je nádherný. Líbí se vám to? Kate, na co čekáš? Správně. Je čas, abych já chutnala zmrzlinku. Teda, nechutná zmrzlinku. Ale zdobit můj dort. A mám neobvyklý nápad. Udělám opravdový dort Huggy Wuggy. Jen se na to podívejte. Jak se to krásně podobá. Hotovo. Je čas osadit naše dorty. Dort s bramburkami? To jsem ještě nikdy neměl. Ale zbytečně. Je to vynikající. Melon se k tomu dortu skvěle hodí. Nikdo se Huggy Wuggy bojí, ale myslím, že chutná opravdu dobře. Mňám, je to moc dobrý. Vy to taky vidíte? Já nebudu jíst pálí papriky. Miluju poky tyčinky. A já mám moc rád marshmallows. Až jim ozdobím dort, budu vypadat jako mráček. Mňam. No co, myslím, že marshmallows není nikdy dost. Tak proč z nich nepostavit skutečný hrad? Hotovo!
Myslím, že je to opravdové umělecké dílo. Jo, je to působivé. A já chci dělat dort, který bude vypadat jako ježiček. Myslím, že to bude vypadat skvěle. Podívejte se, jak to roste, milý. A já nebudu nic vymýšlet. Prostě na stěny nalepím pár paprik. Tenhle dort se ani už nedá vylepšit. I když je to docela pěkně. Ježiši, hoří mi ruce, když na to šáhnou. Co si myslíte o našich dortech? Myslím, že vypadají velmi stylově. No je čas zjistit, jak chutnají. Můj jako vždycky výtečný. Konečně to můžu ochutnat. To je ten nejlepší dort, jaký jsem do životě měl. Jo, lidičky, a já se fakt dost bojím. A čím musíš to s ním, tím líp. Všechno je v pohodě. Musíme ho uhasit. Pomohlo to? Díky, Kate. Je to lepkavý, ale dost lepší.